Bolí vás při hokeji tříslo, rameno, záda nebo předloktí? Možná pro vás máme řešení, které vaše trable odstraní. Zkuste tejpování. Dnes se při sportu a potažmo v hokeji využívá čím dál víc. Za mojí kariéry to bylo snad tak poslední 3-4 roky, takže z těch jsem to určitě a byla to velká výhoda, zvlášť třeba na bolesti, jako jsou záda, nebo když má někdo lehce natažený kolení vás, tak tam to bylo hodně potřebné. Preventivně určitě ne, bylo to jenom vždycky, když se něco stalo, když byl nějaký vás nebo něco, co se potřebovalo uvolnit, takže to se jako používalo, ale bylo to vlastně až ke konci té mé kariéry, co jsem hrál finál, takže to bylo poslední ani 2-3 roky se to začalo používat a to se používalo hodně teda. A jo, určitě ty poslední roky, pár těch posledních let, tak už to přicházelo a samozřejmě jsem to využíval jak na koleno, s kterýma jsem měl problémy, tak prostě když mě bolely nějaký ty záda, takže to jsem využíval určitě. Pro začátek pár rad o tom, jaké existují druhy tejpů, kdy je používat a třeba i to, jak tejpovací páska funguje. My fyzioterapeuti využíváme zejména tyhle ty kineziopásky, to jsou vlastně pohyblivé tejpy, elastické, pružné, které se dají lepit jak na svaly, na různé svalové problémy, tak i na různé fixace kloubů, ale potom jsou ještě tady ty pevné tejpy a ty jsou teda nepohyblivé, ty používáme teda zejména k fixaci, když dojde k nějakým výronům. Od teorie ale k praxi. Před tréninkem jsme nechali zatejpovat tři bývalé reprezentanty. Jiří Tlustý si nechal tejpovací pásky nalepit kolem bolavého ramene. Tyhle kineziotejpy na uvolnění svalů, na svalový relaxace, zároveň jakoby na fixaci těch ramenních kloubů. Dochází tam právě k uvolnění těch svalů, to znamená, že třeba když nějaký sval, který je zkrácený, tak přetahuje ten ramenní kloub dopředu nebo dozadu naopak, nebo když je špatný postavení, jakoby, nebo špatné držení toho těla, tak vlastně ten tape ten sval uvolní a pustí to rameno. Tady si to vlastně zafixuju, teď pojďte na to protilehlý rameno. A na takových třeba 70%, jo, to znamená, že to natáhnu na 100, pak trošku povolím, to rameno jakoby stáhnu dolů. A tady už to jenom jako klazí z žohlem. Tak. A teď byste měl cítit, jak vám to jakoby tlačí to rameno do zádu. Tomáš Vlasák si chtěl zahrát bez bolavých zad. A teďka levou rukou se chcete dotknout pravýho kotníku. Výborně. Tak. Výborně. Tak a pojďte natáhnout. Teda narovnat. Super. A Petr Průcha dostal tape na tenisový loket a na možné šlachy před loktí. Přes ten bolestivý úpon nahoru. Ten tape úplně nejlíp drží na kůži, ale když se takhle přelepí jakoby ty tapey dva, tak je dobrý se tam pořádně jako zažehlet. No. Pokud chcete, aby tape fungoval opravdu dobře, je nutné dodržovat několik zásad. Když byste to tapeovali před nějakým výkonem fyzickým, tak je to lepší určitě den před, protože člověk, jak se hned spotí, tak to lepidlo není tolik jako nepřilné. Na tu kůži je to ideální, když není ochlupená. Potom samozřejmě to ty lidi poznají, i když ten tape sundavají, ale jakoby dá se to. Ta kůže by měla být suchá, měla by být nemastná, neměla by být spocená. Ideálně třeba po sprše, jo, utřená, vysušená kůže, bez krému. Ideální samozřejmě je, když vás zatejpuje fyzioterapeut. Pokud ale máte k dispozici obě ruce a dostatek informací, tedy víte jak na to, dokážete tape zvládnout i sami. Kolena, kotníky, jo, chodidla, vybočený palce, tak to zvládne člověk sám, to zvládne udělat podle toho, jak ho fyzioterapeut zainstruuje. Ale potom jsou horší třeba záda, krk, jo, to tam si člověk nevidí. Kineziotejpy vám ve finále zajistí několik benefitů. Od zlepšení funkce poškozených svalů a kloubů až po tlumení bolesti či rychlejší hojení. Zároveň můžete předcházet i zraněním. Pokud víte, že určitá část vašeho těla bude vystavena zátěži, zatejpujte ji ještě před samotným výkonem. Riziko případného zranění se snižuje. Ta bolest jde trochu jako stranou. Takže tyhle tejpy pomáhají to uvolnit a
vlastně tím, jak natáhnou ty svaly, tak ty jsou nejsou přetažený a právě proto to nebolí, takže to jak uvolňuje a přitom při té zátěži to není tolik cítit. Já jsem to necítil vlastně dneska vůbec, ale já jsem měl teďko týden pauzu, takže jsem mi to mohl dát i dohromady, takže bych tady sáděl všechno na tip, ale určitě to mohlo pomoct i tak. Já nechci, aby to vypadalo, že to nějak jako chválím, ale opravdu jsem se cítil dobře, jo. Necítil jsem to, takže v pohodě. Tím, že to je vlastně jakoby pružný a samozřejmě, jak to dělá slečna nebo paní to i vysvětlovala, jak to napíná, takže ono se to k tomu tělu krásně přilne a člověk to necítí vůbec. Ano, tejpy pomáhají. Nikdy ale nezapomeňte na to, že tejpy všechno nevyřeší. Je důležité i správně cvičit a rehabilitovat. Tohle je vlastně jakoby pomůcka k té rehabilitaci. Dá se říct, že třeba z 50% vám to může ulevit od bolesti, ale neřeší to tu příčinu, proč to vzniká. To vzniká někde jinde a právě proto je úplně nejlepší ta komplexní léčba, použít to v rámci třeba nějaký té rehabilitace, doplňovat to tím a využít vlastně tyhle ty oba směry.